Ahoj, rok se s rokem sešel a proto bych vám opět rád poděkoval jménem celé naší firmy za přízeň, kterou jste vůči nám v uplynulém roce projevili. Ať už patříte mezi naše obchodní partnery, zákazníky kamenných prodejen či e-shopu, nebo diváky YouTubeového kanálu. Přál bych si, aby rok 2020 pro vás byl úspěšný a aby nezůstalo jen u slov, nachystali jsme si pro vás sestřih nepovedených záběrů z videí, kterých jsme v roce 2019 natočili nemálo. Takže bez dalšího zdržování, příjemnou zábavu a v roce 2020 na viděnou. A vyroben je z 500 deniérů. Z 500 deniér. Z 500 deniér kašmíru. Naše helma ochranná, modulární, ocelová. Ne, to má být modernizovaná. Protože modulární je tam ten pičus. Každopádně v jednom z příštích videí se určitě můžete viděli i p***y. Pasuje americká armáda s tím, že p***y. Na p***y. Nasmrkej do těch čepic, ty. Na to jsou jedině dobrý. Ty 6 kg a vyroben je taška Emo Bucket, je určená pro přenáší AIDS. Je z 500 denier kordura, ty vole. 500 denier kordura nylonu, já jsem úplně. Hmotnost je zhruble. Dobrý. Denier XTP, což je polyesterová látka se zátěrem z polyuretanu. Ahoj, dnes se podíváme na batoh od firmy Helicontex. Tady máme divokého henčla v jeho přirozeném prostředí. Takže bez dalšího zdržování, pojďme na to. Jsem to řekl blbě. Zdržování. Sexuální věze intra. Debilní, vole. Je to patří do vlastnosti nebo pak zbalení po dvou. Mákr, vole, ještě se mi to přilepilo ke košili, vole. Poměrně omezeném rozpětí. Rozsahu, ne? Rozsahu, no tak to je jedno už. Důležitý je si vzpomenout aspoň na jedno. Má objem. Kolik? A teďka jsem se nezasek, jakože jsem zapomněl, že má 3 litry, ale zapomněl jsem, kolik má ten baťoch, což není psaný nikde. Pokryté, jemnější. Blbej baťoch od Miltecu, ty vole, jsme radši měli vzít ten kondor. Bunda ve velikosti L, kterou má na sobě tady Míra, váží 520 gramů. Nejprve na mikinu. Kurva, Urban Taktika Light, ty vole. Ovšem je pletená. Tak. Někdy přijďte. Kapsy na ramenou, najdeme na levé i pravé ruce, což říkám, že si naopak. Kroužek rychlo odhozu je jištěn pomocí malého kousku suchého zipu, tak abyste se samovolně nezachytili. Takže jdeme na to. A pamatujte, vždycky most.